možná si všimnete, že dneska vypadáme o něco slušnější. Je to díky Lagrám, který vyrábí tyhle luxusní motýlky, třeba i roušky, a můžete se třeba sladit se svým domácím miláčkem po typu stejného motýlka a vypadat fakt stylově. Díky moc. Tak. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska tady máme trošičku jiný video. Nebudeme se bavit přímo o technikách, ale budeme se bavit o výbavě. Jakou výbavu si vzít na úplně první trénink, jakou výbavu budete potřebovat potom do budoucna, co na sparingy a ve finále třeba jaká je výbava na zápas. Když jdete na svůj úplně první trénink, většinou nevíte přesně o co jde, musíte počítat s nějakýma věcma, jako třeba, že většinou se netrénuje v botech, trénuje se na boso a na prvních tréninkách nejspíš nebudete do nikoho a do ničeho mlátit. Takže hypoteticky potřebujete jenom sportovní oblečení a být připravený na to si pořádně zamakat. Je určitě lepší pořídit si, je určitě nutno, ale přes no. Pak když už to děláte trošku díl, je nejlepší pořídit si bandáže a rukavice. Jak se vážou bandáže, jsme si ukazovali v předchozím videu. Určitě doporučuji naučit se to předtím, než tam jdete. Abyste zbytečně nezdržovali celý trénink tím, že se budete někoho ptát, ono vám bude muset vysvětlit, jak se to pořádně váže. Budete už ready, zabandážovaný, připravený a už můžete jít rovnou trénovat. Co se týče rukavic na trénink, doporučuji pořídit nějaké rukavice, co vám aspoň chvíli vydrží, abyste zároveň měli trošku motivaci dělat to nějakým způsobem vážněji. Jsou různý váhy. Vlastně určitě znáte 10, 12, 16, 14, ale není to velikost rukavice, je to hmotnost té vycpávky. Čím větší číslo, tím větší mohutnější ta rukavice bude a tím víc chrání nejenom vaše ruce, ale i obličej vašeho soupeře. Na tréninky doporučuji mít větší rukavice než 10, nějaký 14, 12 aspoň. Já osobně boxuju se 16, aby se mohl normálně fightit a nikoho jsem určitě neohrozil. Pro vás 12, 14 určitě budou ideální. Co se týče kickboxu, určitě budete potřebovat chrániče na nohy. Jakmile přijde na první trénink nácviku, případně sparingu, ale k tomu se ještě dostaneme, potřebujete mít ochranu nohou, nejenom kvůli svým vlastním nohům, kvůli holením nártům, abyste si neublížili, protože trefit kost opravdu bolí, ale i proto, abyste chránili svého soupeře. Zase, dělají se různý chrániče, různý velikosti, tady už to máme klasicky většinou SML, záleží na tom, je dobrý si to vyzkoušet, vždycky chcete, aby vám to krylo celou holeň až po koleno. U toho nártu, tam to není tak moc důležitý, prsty můžou koukat, neměli byste každopádně stejně těma prstama kopat, takže tam byste měli být v bezpečí. Postupně se dostáváme dál, když už jsme prošli prvních pár tréninků, máme rukavice, máme chrániče na nohy, na nácviky budeme potřebovat ještě další dvě věci. A to je ochrana čistě pro nás. Jsou to chrániče na zuby a je to suspenzor. Chrániče na zuby jsou jasný, nejde o to, že by nám někdo vyrážel zuby každý trénink, ale když je nebudete mít, tak se ošklivě pokoušete při každý ráně, se vlastně vnitřní část vaší tváře bude dřít o ty zuby a budete mít rozbitou pusu zevnitř. Co se týče suspenzoru, to je nejdůležitější chránič ze všech chráničů na světě. Mě snad v každém mém zápase kopli vždycky do rozkroku, takže jsem šťastný, že jsem suspenzor vždycky měl, i když ono to zase tolik nepomáhá, furt to bolí, ale určitě doporučuji nosit. Takže už tady máme trošku extenzivnější výbavu, potřebujeme ochranu rukou, nohou a sami pro sebe zuby a suspenzora. Tak. Dostáváme se dál. Už teďka tahle výbava by nám stačila na kickbox. Bylo by to super, byli bychom vybavení. Ale pokud chceme dělat thajský box, případně potom MMA, potřebujeme další chrániče, protože se používá víc a víc technik. Další stupeň, chrániče kolen. Koleno je velmi tvrdá část. Každá technika, kterou s ní trefíte, tak hodně bolí a může lámat žebra, může trhat obočí, můžete něco člověku udělat. Proto jsou tu chrániče, který ten úder tak jako otupěj, on je stále velmi tvrdý, ale je to větší plocha, takže je tam menší šance nějakého akutního zranění. Bude ten člověk spíš trošku pomuchlaný, než že byste ho přímo zranili.
Úplně stejně to platí u loktů. Zase, strašně ostrá technika. Je to technika, která nejenom, že hodně bolí, ale poškozuje tkáň. A vy nechcete z každého tréninku chodit celý zašvihaný, nechcete mít roztrhaný obočí, nechcete mít prostě šití každý týden. Takže chrániče na lokty, hodně důležitý. Nikdy nechoďte techniky loktama bez chráničů. Nedává to smysl, jenom někomu ublížíte, k něčemu vám to nepomůže. Co se týče výbavy na nácviky a sparingy, uzavřeme to chráničem, který nepoužívá každý, někomu trochu překáží, ale třeba pokud se chystáte na svůj první zápas, tak v amatérských zápasech je povinnej a to je přilba. Boxerské přilby jsou dobrý k tomu, abyste nebyli tak tupí, jako jsme my. Musíte trošičku chránit svůj mozek. Rány v tom jsou sice trochu jiný, získáváte pocit takového, jakýho si bezpečí, ale jak říkám, v prvních svých zápasech tu helmu určitě budete muset mít, tak je dobrý si na ní zvykat a zároveň se trošičku chráníte. Vyrábí se různé typy helem, jako jsou tyhle ty gumový, většinou jsou to top tenky, nebo potom jsou kožený helmy, ty mě osobně vyhovují o něco víc. Důležitý je, že v kickboxu a v tajském boxu vždycky musíte mít helmu, která má krytý vršek. Na box to nepotřebujete, protože tam žádné techniky ze zhora přistát nemůžou. Ale co se týče kickboxu a tajského boxu, potřebujete mít helmu, která nahoře má skutečné krytí, nejenom látku, nejenom pásek, ale opravdu vypolstrování. Tohleto je taková extenzivní výbava, kterou potřebujete všeobecně na tréninky. Vydali jsme si to od začátku až do úplného konce, abyste to měli jako komplet. Samozřejmě jsou tu i doplňkové věci, které k tréninku využijete. Ať už je to švihadlo, který vám pomůže s vaším kardiem a s vaším footworkem. Nebo třeba tajská mat, která vám pomůže s tím, když vás něco bolí a potřebujete to znesmrtelnit. Ale to už jsou věci, na které si každý přijde sám. To už jsou věci, které hlavně každý preferuje trošku jinak. Tenhle ten čistý základ, rukavice, nohy, lokty, kolena, suspenzor, zuby, helma, to by měl mít každý k dispozici, protože bez toho nemůžete trénovat naplno. Vždycky budete muset dělat nějaký úlevy, nepůjdete nějaký techniky, něco nebudete moc dělat, anebo si u toho ublížíte. Tak, to jsme si prošli výbavu. Pokud jste to koukali sem, tak jste ty praví válečníci. Dejte nám like, dejte nám odběr. Ať se dostanete i k dalším tipům na ty fighty, budeme se snažit dávat video každý týden a uvidíme se u dalšího videa. Čus!